Dobrý den, dnes vám ukážu moderní a útulný byt o velikosti 1 kk. Nachází se v klidné ulici, asi 100 metrů. Je zastávka Šaliny číslo 9 a autobusová linka číslo 58 a 78. Byt se nachází v novostavbě z roku 2019. Jak vidíte, je tady velký obývací prostor, kuchyňskou moderní linkou s indukční deskou a mikrovlnnou troubou vestavěnou. Byt je rozdělen zdí, za kterou je vestavná skříň šatníková, je tady lednice a přípoj na pračku. Dále máme koupelnu moderní, která je s proskleným sprchovým koutem. Velkou výhodou je i terasa, která je orientovaná do klidné části, ideální na ranní kávu nebo večerní odpočinek. Pokud hledáte byt v klidné části Brna s výbornou dostupností do města, ozvěte se mi.